Ty pátek bylo krásný, nebo? Chudat pátek, že bylo nejlepší. Jo, ty bylo nejlepší. Ty pátek, že bylo to prostě smučilo. No, ale bylo to. Ne, já jdu potom akorát. Kde? Že se mi nekoukuj, co? Chcete bahno, lítáš na mě. Eni, ty miláčku. Tam jsou miminek, vy? Eni. Jinde. Karinka. Harvenka. Zolantně. Jinde. Rocky. Zádu. Mášenka. Roky roluje Gendeho. Podle ženy, druhá dcera. Tak to se letí. Já to mám nafilmovaný. Arvenko, ty se neúčastníš. Karinka taky ne. Ty vole, počkej. Jenuš. Jene. Alfa samec je vyšitej. Jende, pojď sem. Chlape, pojď. Jende, dál. Nejde. To je to pere. Já to chcelu. Líbí se ti s prstama víc, jo? Arvenka loudí. No pojď se mojte, Arvenka. Ještě jeden pech, tam jdem vyrazit. Pepsi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 je na cestě.